Dobrý den, opět vás vítám u dalšího videa. Dneska se vyrobíme stůl. Teďka koukáte na to, jakým způsobem si rozměřuju fošny na rozmítání. Vzhledem tomu, že nemám velký stroj, dám to podhodnou pilou nebo maflem, záleží, o jaký materiál se jedná. Takže křížovým laserem rozměřím vlastně jednu hranu, od které si pak vyznačím, kolik jsem z jedné fošny vlastně schopný použít materiálu. Máme nařezáno a jdeme krátit. Zase samotný proces, jako vždycky. Hoblovka, mazal jsem mydlem, jak jste viděli. Udělat pravý úhel, potom převrátit do protahovačky, natlouškovat a po pravidelných peripetích, vlastně co vždycky k tomu je potřeba, mám připravený materiál a můžu začít spojovat. Komplet stůl je na domino, na kuličky od domina, jak vlastně hlavní část, tak i boky, to za chvilku uvidíte. Přišlo mi to nejjednodušší a hlavně to dobře drží. Možná si někdo všimnete, že na poslední část jsem dal taky kulíčky, což jsem dělal chybu, zase je budu vyndavat. To jsou oni, tak. Byly tam kulíčky navíc, špatně jsem rozpočítával. Stáhnout, nechat zaschnout, zase povolit, začistit hrany a šlo se na boky. Chvilku jsem rozvažoval, jestli to udělám na kulíčky, nebo zase udělám, jako jsem dělal kdysi, stůl na krájení ovoce a zeleniny. Nakonec to šlo na kulíčky. Jak to bude držet, uvidíme. Množství se nepodcenil, jak vidíte. Takže zase vlepit, stáhnout a dát to pořádně dohromady. Co se samotného materiálu na stůl týká, jedná se opět o dub. Zase jako vždycky, co nejošklivější části vybraný, aby to vypadalo jako masiv a ne jako lamino, takže popraskaný, sukovitý. Stejně jsem chtěl použít epoxid na zalití těch prasklin. To je jenom pro zajímavost. Jak už jsem říkal o ošklivém materiálu, tady se do toho pustí zvířátka. Tak vidíte, jak samotná vývěva vlastně protáhne ten materiál skrz. Jednoduše přelepit, aby se mohlo pokračovat a šlo se dělat dál. Probíhá příprava nohou ke stolu, dám sem jenom 2 kulíčky, aby se mi to přilepení nerozjíždělo. Je to spíš taková jistota, abych to nemusel honit v těch svěrkách. A zase stáhnout a povolit. Komplet stůl, co se nohou týká, bude trošku podříznutý, bude jakoby lehce rozkročený. To byl pokus, jak to bude vypadat. Ale pak se nožky, teďka to uvidíte, lehce podříz. Tady tu část, aby to vypadalo trošku jinak. V tomhle případě si rozměřuju zase držáky nohou. Jednoduše profrézujeme v uvozovkách. Za chvilku vidíte, z jakého důvodu, aby to do sebe zapadlo jako Lego. Pro mě nejjednodušší způsob. Někdo může něco namítat proti, ale za mě bez problémů. Teďka se udělá protistrana, a to na samotné noze. Zase prořezávat drážku tak dlouho, dokud to nesedne. Dořešíme dlátíčkem a uvidíte, jak to vlastně bude vypadat ve finále. Ještě tam samozřejmě podříznu na té druhé části, tak aby to do sebe zapadlo, aby se to nekymácelo. To už jenom taková drobnost. Tak, důvod vidíte. Vlastně jak nohy, tak i ta část, vlastně, které nohy drží, jsou taky podřízlí. Teď to dělá lehce Ačko. A opět proběhne zkouška na nečisto a jdeme si rozměřit šuplík. Zase jsem neřešil,
Rozměřil jsem si vlastně část šuplíku, jak by měla být veliká. Chtěl jsem, aby to bylo furt z jednoho kusu materiálu. Takže vyznačit. Jedna strana, druhá strana, proříznout zbytek. Pak to doříznu japonskou pilkou a šuplík byl připravený. Tady si připravu zase další část, co se bočnic týká. Nakonec jsem použil 2 kulíčky místo 3, bohatě to stačilo. A přijde zkouška se sazování dohromady. V jednom nic moc, ale dalo se. Tady už vidíte, jak to vypadá v celku. Tak teďka jdeme se sadit, aby jsme odzkoušeli vůbec, jak to bude sedět a vypadat. Stůl jsem vlastně vyráběl pro sebe. Chtěl jsem stůl, na kterým můžou děti louskat ořechy a kreslit si, prostě neřešit, ať stůl užívají a neřešit, jestli je poškrábaný nebo počmáraný. Tady vidíte nahrubo sesazeno a šlo se brousit. Tohle bylo hrubý broušení před epoxidem. Použil jsem G40, Epox G40, tomu si taky něco řekneme. A černý pigment, který je plný, ne čirej, ale plný. Takže zase klasické odvažování, míchání a dalo by se říct několik dní dolejvání, protože materiál sákne. Tak jsem nechtěl zase věci urychlit, takže postupně se dolejvalo. Za chvilku vidíte, jak byl stůl celý černý. Jak už jsem říkal, bylo tam hodně prasklin a nezdálo se to, takže praskliny neskutečným způsobem požíraly epoxid. Tady máme zalito. A co se zalije a je toho víc, musí se očistit. Tenhle trik jsem vám už ukazoval v jednom z videí. Používám standardně na to, abych si odbrousil nebo odříznul vlastně ty střelitý kapky. Je to jednodušší, než to brousit. Takže přebroušeno, dočista. Teď si zafrézujeme hrany. 45 stupňů frézka. Tak, aby to vlastně alespoň mě pohledově sedělo. Tady to je spodní část, aby jsme si nedrbali nohama o tu ostrou hranu. Něco samozřejmě i ručně. A jdeme na přípravu povrchu. Tu jsem ještě kartáčoval, aby chyt patinu a vlastně bylo plánované, že do těch vykartáčovaných částí bude tmavý pigment. Pigment jsem dělal přes Odis Oil. Možná vidíte ze zahraničních videí. Konečně se to k nám dostalo. K Odis Oilu samotnému řekneme si zatím pár věcí. První fajn věc, dá se vlastně pigmentovat podle toho, jak vy chcete nebo potřebujete. Takže v tomhle případě jsem si rozepsal vlastně gramáž jak na superpenetraci SPO, což je tady to. Superpenetrace byla vlastně použitá před samotným Odis Oilem, a to z důvodu, že dřevo bylo kartáčovaný. Takže dal jsem si černý pigment, dal jsem si hnědý pigment, tak, abych ho mohl postupně třeba domíchat, kdyby mi to chybělo. Pigmenty jsou v různých barvách, jsou i v modré barvě, v červené barvě, takže pokud chcete mít stůl v fotovkách trošku do červená nebo do bílá, dá se to použít. Superpenetraci jsem nanesl. Funguje to tak, že nanesete padem, na který teďka koukáte, vmasírujete do materiálu. Jakoby, že tím způsobem to vlastně, nechci zahřejete, ale zahřejete a masírujete. A po určitý době je pak potřeba samotný jak Odis Oil nebo superpenetraci setřít. Natřel jsem vlastně všechno a jak už jsem říkal, po určitý době je potřeba jakoby to vytřít. Nechci jít do sucha, ale do sucha. Dodržíte technologickou přestávku a nanesem Odis Oil. Odis Oil se nanáší vlastně stejným způsobem, stačí opravdu malinko, opět padem masírujete. Až uvidíte cenu Odis Oilu, možná vás zarazí, ale co se týče vrstev, stačí jedna vrstva, takže vydatnost samotné skleničky je vlastně mnohem vyšší, než to vypadá. A opět masírování, zase byla mezi pauza, zase vytřít do sucha, tak aby vám vlastně, pokud přejedete prstem po samotném materiálu, zatím nezůstávala jakoby čmouha a máme hotovo. K samotnému Odis Oilu se ještě určitě vrátíme. Ten materiál je jakoby neuvěřitelně živej. Samozřejmě potřeba myslet na to, že se jedná o olej, ne lak. Takže se k tomu musíme tak chovat. Tady vidíte finále.
Jako vždycky, kdyby někoho něco zajímalo, stačí se zeptat. Odkazy pod videem, jak na samotný Odis Oil. V případě dalších dotazů ohledně Odis Oilu napište, zeptejte se. Dál zase budu zkoušet a jak už jsem říkal, určitě se k tomu ještě vrátíme. Děkuji za sledování, váš čas a opět budu se těšit na shledanou.